název našeho každodenního pořadu Michael Vidy. Kdo mě nezná, tak se představit. Já jsem kdo? Vidy. A dneska na začátek našeho pořadu si dáme celostátního celostátního známého boxera a freestyle breakouta. Ale to je jedno. Asi zřejmě víte, jak se jmenuje. Michael! Jistě, Michael Pušta. Stopni to. Uvítejme Michaela. Zdar lidi, pro ty, kdo mě ještě neznají, jak už říkal můj dlouholetý přítel Vidy, já jsem Michael Poděs. On to podělal, protože jsem Pošta, ale já jsem Poděs. Takže kdybyste mě náhodou neznali, tak to jsem já, světový boxer, beatboxer, freestylista a tak dále, a tak dále. Takže v dnešním pořadu co bude následovat? V lekci číslo 1, paragraf 3, řádu 4 v trestním zákoníku, samozřejmě breakoutu, si řekneme, jak správně postupovat, když chcete dělat freestyle na hlavě. Moment, jdu se připravit, za chvíličku jsem zpátky. Vážení přátelé, lekce číslo 1. Jak správně postupovat, když chcete dělat freestyle na hlavě. Mírně si pokrčte kolena. Až uděláte tuto akci, tak si klekněte na kolena. Položte ruce buď pěstma nebo dlaněma na zem, na koberec, popřípadě na karimatku. Dejte hlavu dolů tak, aby byla ve svislém rozpoložení s vašima rukama. Takhle, ano. Položte ji na zem. A teď se pokuste stoupnout si na hlavu tak, že vyšlehnete nejdřív jednu nohu, jednu jakou, do vzduchu a rukama musíte koridovat, abyste nespadli. Až budete 100% vědět, že jste schopni udržet rovnováhu, hoďte nahoru i druhou nohu. Poté se zkuste roztočit aspoň jednou, abyste se otočili o celých 360 stupňů. Tak jo, předvedeme si to. Pojďte pomalu a společně. Za co jsme platili, fuj! Not a lot, baby girl, just a little bit. We can head to
Zemřela mu dneska manželka, takže zřejmě není ve své duši. Ale když on vám teď nic neukázal, tak já vám aspoň ukážu káčkou. Yeah!